pracuji jako HR ředitelka jedné středně velké IT firmy a pro DevOps jsem se rozhodla proto, abych víc rozuměla tomu, co vlastně mý kolegové dělají a abych případně nějaké principy mohla uplatnit ve své vlastní práci. Pracuji ve společnosti Digitech Automotive jako vedoucí tematického pole. Má motivace být tady dnes je dozvědět se něco o DevOps. Momentálně pracuji jako IT Service Desk Manažer a jsem přišel vlastně kvůli tomu, abych zjistil, jakým způsobem ITIL 4 DevOps funguje v praxi a abych si lépe zjistil, jakým způsobem to aplikovat i u nás. Pracuji jako product owner v Blueberry, což je digitální agentura, a hrozně mě zajímalo, jak to vypadá z té druhé stránky, třeba z pohledu vývojáře nebo někoho, kdo řeší release management a tak dál. Všichni lidi byli zaangažovaní, bavilo je to a co bylo důležité, že nás lektoři nechali si vyzkoušet spadnout na prdel, jak se říká, a potom se z toho poučit. V rámci toho dne, který byl úplně skvělý, jsem pochopila, že v podstatě je úplně jedno, nakolik jsem nebo nejsem neajťák, ale že tomu procesu buď rozumíte a chápete, jak máte sdílet v rámci týmu informace a to ten biznis prostě dokáže posunout výrazně dál. Mě na tom zaujalo to, že jsem si mohl vyzkoušet, jaký to je v případě řešení nějakého problému nebo vývoje systému aplikace. Ten pohled konkrétně z situace developera, kdy mi přistal na stole nějaký task a já jsem měl za úkol ho vyřešit. Co se mi jako opravdu líbilo, bylo opravdu uchopení toho celku a toho cyklu v praxi od biznesu až vlastně zpátky k všechny ty týmy a jak drobné změny dokážou udělat velké rozdíly. Konkrétní věc určitě bych vypíchnul to, že jsem si zkusil poprvé z pohledu vývojáře, jak to je, když ten produkták běhá a ptá se, už to bude, tak už to bude, máte co dělat, takže chápu, že to ty lidi štve a přestanu to dělat. Jedním z mých cílů je dostat tady pár lidí z IT a pár lidí ze software developmentu, aby si to vyzkoušeli na vlastní kůži a vlastně potom dali hlavy dohromady a zkusili vymyslet, jak zlepšit to, co máme u nás ve firmě. Určitě si odnáším způsoby, jak vylepšit komunikaci nejenom mezi biznesem, ale i v rámci těch IT týmů a to je určitě něco, co bych chtěl dál zavádět a rozvíjet u nás. Top pro mě bylo opravdu uvědomit si, jak strašně důležitý je sdílet informace napříč jednotlivými týmy v rámci celé organizace. To u nás uplatnit jde a to je to, co potřebujeme výrazně zlepšit.